Takže ahoj, banánový fanoušci, já jsem Mariška, vítám vás při dnešním vánočním roomtouru. Dneska budu ukazovat naši kuchyň a snad vás to bude bavit. Dneska je to za 24 odběratelů a až budu se zvyšovat na nějaký odběratele, tak za každý prostě nějakou půlku odběratelů prostě budu ukazovat nějaký část domu a potom, až bude prostě hodně odběratelů, až si řekneme s Natálkou, že už je hodně, tak natočíme celý dům a možná bude i Natálky. Nebudu to nějak přerušovat, jdeme na to a snad se vám to bude líbit. Jdeme na to, ahoj! Tak, teď to jsou dveře, oni moc nejdou vidět, protože je večer. A jdem na to. Tak, by mě ale vůbec nevidíte, protože není rozsvící. Ale tam se svítí oka. A tady, tak tady se rozsvítí. A tak, jsou to dva. No, tak. Tady vlastně u toho máme za dveřma koště. Tady máme hračky. Tady máme papíry na topení. Tady dřevo. Tady máme kabínka. A tady máme takovouhle stěnu, vlastně kamenou, není ani ostrá, je hladká. A tak, stěnu máme takovou bílo-oříškovou, už je tady takhle špiněná, super. Tady máme takovej, prostě, jen ten, tady máme hračky, vyzený, super. A tady máme šítko, tady máme vlastně takovej na televizi. Takový staleček na televizi, máme vázy a takhle, tady máme kytku, tady máme fotky a tak, tady, tak tady máme kytičky a hlavně světýlka, tu máme a okno, tady my normálně zazvoníme, koukneme se, kdo tam je, jestli je to třeba má ségra, tak normálně tady se zmačknem a oni se otevřou dveře. No prostě ne, jako otevřou, a je otevřený, prostě zatačitele. Máme v kuchyni postel a vy se divíte proč, protože nás je tady fakt hodně a prostě vždycky, když přijdeme z nákupu, tak si takhle můžeme lehnout tady. Já v kuchyni, postel, super. Potom tady u postele máme stůl, když máme vánoční obrus, tady papen a tady takhle rohovku. Tady takhle máme světýlka a tady, jak vidíte, no tak tam jsou nějaký ty. Potom tady u toho stolu, tamhle u dveří, je tady lednice, tady skřínka, tady línek, tady dres, tady nádobí, tady sodastream, tady spornek, tady ta. Ty kamice a pak. A tady to je vlastně kuchyň, ale to ukáže to. Je to kuchyň a tady takhle máme světlo. Takhle vlastně celý to máme. Tamhle vám ukážu i kaštana. To zdravíš? Ne. No dobře, tamhle máme obrazy, tamhle to je. Počkej. Tamhle to má babička, no já se netrefím. A tady máme na tom obraz a tak. No a teď to je celá kuchyň. Teď jste viděli, tak to vám ukážu znovu. A tam víš? Jo. A tak takže to byla kuchyň. Tak doufám, že se vám tato video líbilo, bylo to trochu kratší, bylo ok, ale já myslím, že vás nějak ty dlouhý roomtoury nějak nebaví a bude příští, když tam dáte nějaký odběry a já mám tady takhle nastříjenou ofinu, ale vypadá jak dement. A tak, takže ahoj, mixle, pixle, banána, pua. Banana, boo!
Pua, pua.